Tak, vítám všechny fanoušky mýho kanálu, ať už na Twitchi nebo na YouTube. Těhle z těch hrozných vedrech přiznám se, že určitě ne každému se chce něco dělat, ale tak rozhodl jsem se přeci jenom, bylo by dobrý pokračovat v té rozjetý sérii z NFL. Takže budeme pokračovat tím naším čtvrtým zápasem, ještě tím jedním z těch přípravných. Zatím jsme, nebo jsem dvakrát prohrál, jednou teda vyhrál, nebo remíza tam byla, nevím, už si to nepamatuju. Ne, vyhráli jsme, první jsme vyhráli, pak tam byly dvě prohry teda. Tohle to bude ten čtvrtý zápas proti silnému soupeři, New York Giants. A pak vlastně začne ta regulární sezóna. Já to tam zase rovnou pošlu a budu asi pokračovat v tom raní a budu u toho vám vyprávět. I když tady overall ten New York Giants má 79 oproti našim 86 nebo 86 Patriots, čímž byli ohodnocený, tak uvidíme, jak nám to bude tentokrát. Minule Panthers, tuším, že to byl ten poslední zápas, byl celkem víc pro soupeře. My jsme ready. Tak jdem do toho. Jinak, sezona v vyloženě v NFL už se blíží. Takže zase říkám, když tak zkuste, pokud vás něco o tom zajímá ještě víc, třeba nfl.cz, jedna z nejlepších stránek asi v Evropě možná, na střední určitě. Nějak jako nemám s nima co společného, ale vím, že nějaké věci v nějakým mým začátku, když jsem se o to začal zajímat, jsem tam u nich našel. Takže určitě doporučuji mrknout se, ať už kvůli pravidlům, nebo následně potom herním těm situacím, jednotlivým pozicím těch hráčů. Tak koukám, že to tady asi bude nějak pěkně blbnout. Co je s tím připojením? No to si toho moc doufám, že to teda bude dobré. Tady, pokud tady budou nějaký ruchy okolí, tak se omlouvám, ale nicméně v tomhle tom vedru se nedá jinak než mít otevřeno okno, takže štíkající psy tady v okolí nejsou moji, ale opravdu zvenčí. No, snad se to o něco zlepší. Když by nic, tak budu muset tady zavřít okno, co se úplně nechce, protože i takhle mi tady vedro, což nám je asi všem v naší krásné republice. Ale chtělo by to aspoň nějaký závan větru. Takže New York Giants vykopává. My zase přijímáme, už se nepamatuju, co jsem tam dal. Tak, to chtělo otočku na druhou stranu. Na 20 jardech. Dneska jsem tady zkusil dát ještě do toho streamu nějaké sledování diváků, takže viewers jedna tamhle, určitě mě to těší, vítejte, kdo jste přišli. Tak, jsme na řadě, tak zkusíme asi na tom pení downu zase run. Nám tam docela šlo, tak si otestujeme tady obranu Giants. A měl jsem běžet hezky tam pěkně vlevo, kde mi to tak nějak jistili, ale jsem to trošku tam zapíchl a šel jsem prostředkem, což nebylo úplně nejlepší, takže mě tam hnedka složili. Určitě jsem vám něco chtěl ještě říct. Jinak minule jsem se splet, říkal jsem, že už vyšel ten nový díl, NFL ještě nevyšel. Až nějak z 28. myslím. Super, hezký Gronkovský. Tajent
prostě na to, když to hodím, tak většinou je to záruka toho, že získáme ty potřebné jardy. Takže ten NFL teprve bude k dispozici, ale zase dobrá věc, pokud byste se rozhodovali, jestli jo nebo ne, pokud na Xbox One vlastníte subscribe na EA Access, tak tam bude nějaká trial verze, takže jak už to mám, tak určitě vyzkouším. To byl dlouhý pas na Edelmana, jsem zkusil tentokrát taky jednou, ale bylo to málem zachyceno, ještě že to nechytli. Nechtěl by zase hnedka interception jako minule, takže se budeme posouvat radši po nějakých malejch, druhých a deset. Zkusíme tam, tady dole na Ačku, tam zase. Mimo to bylo dobrý, že jsme byli domácí, tak to bylo na druhé straně, ten... Jak jste tam i viděli? Už se mi... klepal se mi ovladač, bylo vidět, že na mě běží, ale já jsem nekoukal a koukal jsem, jak mi tam nabíhá do té správné pozice, ale nepodařilo se to, takže 3.18, to jsme se moc neposunuli. Jeden hot vyšel na toho Gronkowského. Třeba bychom se tam dostat. No, sakra, nepovedlo se, no. Takže bude punt, budeme odkopávat. Je to blízko k nám, nemá cenu tam něco riskovat, takže odkop pryč. No, to bude krátký. Se mi nepovedlo teda. Poštěl tam, super, super. Jinak určitě dejte vědět, jestli třeba jste tady a máte nějaký oblíbený váš tým. Dejte vědět, který to je, nebo jestli sledujete, nebo případně máte v plánu sledovat třeba díky této sérii. Já bych byl určitě rád, pokud by to někomu z vás pomohlo, a hoďte tam nějaký like, nebo i ten palec dolů, aspoň budu vědět, že se na to někde koukal a nelíbilo se mu moje snažení tady. Jinak neříkám. No, tak škoda. Pro ně hezká hra. Pro nás špatný, protože se posunuli dál. Že určitě se tam vyjádřete na YouTube, nebo pokud tady, tak klidně do chatu. Budu s vámi nějak komunikovat. Se klasicky u mě ta obranná hra nechávám volit na to doporučení. Pak nějak tak jako se tam mrskám. Dobře ho tam zablokovali. To se mi líbilo. Nebo jsme ho zablokovali, protože jsem tam měl toho svýho hráče. Jinak jsem se rozhodoval, protože já jsem ze začátku myslel, že ty streamy budou, nebo ty streamy a zároveň záznamy pro ten YouTube budou kratší, aby vás to úplně nudilo, protože přeci jenom těch 40 minut je docela dlouhý na ten záznam. Tak přemýšlím, jestli pro tu regular season neupravím. Máme to! Chytli to. Ne, myslel jsem, že by mohl být fumble a nedal. Tak jsem myslel, že bych zkrátil ještě tu hrací dobu. Teď je tam 5 minut, takže bych musel tam dát 4 minuty, aby to nebylo úplně tak dlouhý, protože mi pak přijde, že i na to sledování proklikáte se tím, třeba něco vám třeba ujde. A zatím se snažím tady říkat jakoby ke hře věci hlavně, abyste se tam něco o tom dozvěděli. Škoda. Povedlo se. A jo, dostali jste se tam. Eli Manning zase jeden z dobrých quarterbacků, i když taky má občas takovou... First and 10. Throws the pass.
Ale ta pasová hra u nich je dobrá, no. Minule ty Panthers zase běhali. A my za ní to spíš házej. No a já se tam plácám, zkouším všechno možný a nepomohává nic. Takže tady to vypadá na nějaký běh. A dostal se tam. Takže už jsou na 23 jardech u nás, endzóně. Vypadá to špatně. Number 6 coming up on this drive. Let's see what was happening. First down at the 23. Screen. Jinak teda v tom EXS bude ta trial verze, takže ke vyzkoušení většinou tam bývá na to vyzkoušení 10 hodin, jakoby čistý hry, takže když tu hru zapnete, já nevím, za hodinu si zahrajete a pak to vypnete, tak vám pořád ještě těch 9 zbývá. Takže to je určitě zase jedna z věcí, které mě se na tom EA Accessu líbí. A vlastně i tuhle tu 15 z toho EA Access mám. A byla to jedna z věcí taky, proč jsem si to říkal, že si to pořídím. To subscription. Protože v této době mi přijde, že ty ceny za ty nové vankové hry jsou celkem velký. Takže určitě je vždycky dobrý tam nějakým způsobem se třeba kladnější hře dostat na ten access. Mně na to přijde úplně super. Jo, seknutej, dobrý. Sek je samozřejmě, že ten quarterback nestačí tu přihrávku hodit a oni ho zastaví. Nebo ten obránce ho prakticky složí. Mohl by se třeba stát, že už v nějakém hodu mu to vyrazej a mohl by být ještě i ten fumble a oni budou kopat. Jsou na 22 jardech, tak to je taková ideální a čtete se vlastně, takže to už nic jiného si tam asi ne to. Tak tady s tím teda ve hře se mi nepodařil nikdy nic udělat, ale viděl jsem, nebo vím, že i jakoby v reálných situacích se podařilo zablokovat i tenhle ten field goal. Nevím, jak to udělali. Buď byl prostě jakoby nízký, že oni vyskočili vlastně z té liney obraný, že nějak si na ně šlápnul, nebo nevím. A nebo úplně to oběhli a... Tak. Tam jsem se dostal 21 jardů. Jak říkám, já tady vždycky se úplně moc ten první běh moc daleko nedoběhnu. A nechám si poradit teda tentokrát, pak už do toho budu zase zasahovat. Možná to není úplně nejlepší, že do toho zasahuju. A proto tolik se nedostáváme do těch situací. Ale jo, škoda, ještě tam není. Jeden a čes, dva a jeden. Druhý a jeden já teda takhle. Dva a jeden. Takže se to úplně nezaplet. Tak, máme tam na run. Zkusíme run, to by mohl překonat tu jednojardovou hranici k té žlutý čáře. Kterou, jak jsem říkal, tam vždycky i v televizi jenom jakoby graficky vyznačená. A v reálu to tam značí ty lízátka po stranách, co tam s nima ty pomocný na postranní čáře chodí. Dobře, tak zkusíme tenhle ten náš postup nechat si radit, jestli to bude lepší třeba než ty moje výběry. No, já jsem ještě běžet, já jsem tam. Ale dobrý, tak poradili nám fajn, tak se toho budeme držet. Třeba ten touchdown tam skorujeme. Takže dobře, pokračujeme dál, nechám se poradit. Třeba bychom vyhrát před tou sezónou, začátkem si tady zvednout. Čekal jsem, až Gronkowski tam doběhne a nezvládl to do té doby, než se na mě přizítili. Dobře.
pokračujeme nápovědě, co hrát. Tady Tompkins by mohl mít nějaký rychlej ten, ale zase se tam dostal, takže zase tak 3 yardy budou zbývat. Přesně, 3. Tak, to máme. Pasová hra, dobře. Doufám, že se nám to, povede. Ridley, Tompkins. Dobře, tak aspoň se tam, jsme se tam dostali, za těch 10 jardů jsme to překročili. Pokračujeme v krasu jízdě, zase přijímali jsme, takže my potřebujeme to dokončit, dotáhnout nejlépe do touchdownu teďka, protože pak bude půlka a budou... Víš, co to je za hru? No tak tam to vůbec neházej. Takový divný rozestavení, vůbec jsem neviděl, co tam hrál, teďka ta rada nebyla, jsem tam neviděl moje oblíbené šipky a jsem v koncích. No, ježiši, 3.18, no to je dálka. Run? Jakože na field goal, jo? No dobře. Řekl jsem, že tomu budem věřit, tak tomu budem věřit teda. Když nemyslím si, že se někam extra dostanu teda. Jo, aha, quarterback run. Tak to jsem si tam blbě přečet. Co vlastně to má být? Brady se moc daleko nedostal. Co ten? Co bychom tam dali? Kde to bylo? Play type a special, že jo? Special teams a field goal 61 yardů. To tam ani neukazuje, to nemáme šanci to tam dát. A krátký. Dílej, 227, ahoj. Díky, že jsi přišla, no a roztřískal. Jako, taky samozřejmě mám někdy takový stavy, kdybych to rozšvihal. Ale zatím to kazím já, takže vím o tom, že za to můžu já, ne konzole. Tak, teď jsem tam byl úplně, můj hráč byl úplně někde mimo, takže to jsem ani nezahrál. Ale říkám, tam je výhoda, že prostě když teda to nechám být, tak ta obrana bude hrát sama. To je docela dobrý. To asi věděli, proč to dělají, když že ty lidi neradí brání, ale spíš utočej. Teď jsem asi tady měl běžet. No, jasně. Dobrý. To vypadá, že přesně to, co jsem... Timeout. Pokládám, že ano. Giants si vzali timeout. První je 10. No. Takhle kdyby se předtím Brady tam uvolnil. Jinže, to je tak. Je quarterback. A je quarterback. Každý je jiný. Brady většinou zapíchla je, když už poběhne, tak to si vždycky myslím, že... No, Maria, mohli to chytit. Když už poběhne, tak si myslím, že se mu zlomí obě kolena. A pak jsou zase quarterbacki, kteří vyloženě nahrazují i toho running backa, že s tím prostě dokážou běhnout x yardů. Je to taky, no, dobrý. Ale bude to asi na field goal zase, takže vypadá to, že polovina bude 0-6. To jsem teda zase tady toho moc nepředvedl.
Field goal, kde tam někde něco, nevím kolik jardů, 22, něco, 26. Jak jsem říkal, přesně v půli, načasovali to 0-6, polovina času uběhla, nebo poločas zápasu, ne polovina času, pro poločas. Mrkneme se na nějaký sestří, ať to máme trošku s tím. Tak 0-6, hozený jardy 22, uběhlý 21:5, průměr jardů na hru tam bylo 3,5 nějaký. No to byl jediný pořádný pas tady na Gronkovskýho a pak ještě na toho Tomkince, myslím. Jinak to stálo dost za prd teda. Jestli se nemýlím, tak jsem tam v nastavení té sezony dal i to, že když nebudou spokojení, tak můžou trenéra vykopnout, tak já doufám, že, že to se nestane. Protože ty tam vlastně jakoby manažer, jako manažer jsem. To bude zase málo. No, a oni už jsou na, ne, dobrý, 25, takže taky tolik toho moc neuběhli. Tak aspoň, že tak. Aspoň, že tak. No, ale jelikož my jsme první poločas začínali vlastně s tou útočnou hrou, což většinou se děje po hození mincí, ale tady jsem to dal takový, že to je urychlený. Dobře. Že to je zrychlený. Že automaticky tam je nějaký výběr, co si můžete před vyplnit, že chcete prostě panu a vždycky bude. No dobře, tak panu, dobře, nebo orla, aby to nevyznělo nějak vysmyslně, ale orla. Takže vždycky, když to, tak bude vždycky výběr, bude orel, takže to losuje prakticky automaticky. Ale můžete to dát se vším všudy. No, ale už se tam asi dostali. Jo, první je 10, takže překonali tu 10-jardovou linii. Takže tam mám nastavený automaticky, takže v první polovině vlastně New England, který hrajem nebo hrajou, tak útočili, takže vždycky po půlce se to obrátí a automaticky útočí ten druhý tým. No, super, tak to se nám, to jsme chtěli. Fumble, kdo jste ještě neviděl, tak je to vlastně to, že tomu útočícímu týmu nebo hráči ten míč jakoby vyrazej. Předtím ještě než stačí dopadnout jakoby na zem, nebo počítá se vždycky koleno a je přerušená hra. A když to vyrazej a my to chytíme, tak vlastně útočíme od té linie, kde jsme to přerušili. Takže nedostali se za půlku a 43 jardů k ním do té jejich endzóny na skorování toho touchdownu nám zbývá. Tak prosím, potřebujeme nějakou hezkou play. Už tam zase není Brady. No, tak to nebyla hezká play. Můžu být rád, že mi to zase nezachytili. Se to teda nevede moc. Ale zase pokračuji v tom nastoleném trendu věřit té nápovědě, co si tam zvolit za tu formaci. Když jsem předtím do toho motal se a to moc nepomohlo, sakra práce. Zase. Jo, dílej, díky, že jsi přišla, pokusím se to dohnat teda. Když tak uvidí ze záznamu, uvidíme. Moc času nebo, no tak jako jo, zbývá, ale ono to uteče poměrně rychle. Ne, ježišmarja, tak já se tam fakt ani nedostanu do toho, to je hrůza. Zase nezbývá než punt. Jako musím říct, že teda se mi to vůbec nedaří, ale. Jasný, takže automaticky na 20, nechtěli to hrát. Automaticky 20 jardů.
od jejich endzony. Klasický zápas se hraje 4x15. A nakonec se to vždycky protáhne, řekněme si, jo, hodina, dobrý. To je hned vyhraný, ale samá přestávka, přerušení. To šlo mimo. Takže by se měl, na druhé 10 zůstali. Řekněme si, to je hnedka hotový a on se to pak protáhne na 3-4 hodiny. Kor ještě finále Super Bowl, kdy je půlce hudební program. No tak. Dobrý. Ale jsou tam, bohužel. Blitz, to by měl být takový rychlý útok, jakoby dostat toho quarterbacka do úzkých, jestli se nemýlím. No, tak tyjo, ale. Dobrý, se střelil, jo. Nakrým se. Tyjo, hezky se to tam políhá, ale pak dostal 3 na záda. A s takovým baťohem se blbě utíká. We're tougher than you are and we're just going to come right at you. Let's go. The Giants from the 37. Dobrý. Tak to bylo jen tak tak, protože jinak běžel sám, ale teď se přiznám, že jsem to udělal já. Měl jsem to hráče označený, jo. Risknul jsem to, povedlo se. Dobrý. Skvěl tam čapnu. Ale zase se posunuli, no, nebezpečně k nám. Já nechci zase skončit s nulou teda. Zase nevím, jestli to, teď si nepamatuju, jestli byla nula. A na to, že ten první zápas teda, co jsem hrál. No! Viděli jste to? Jík to měl v ruce, ještě. Tak teď to mohlo rázem změnit úplně situaci, protože by běžel sám, přeběh by celý hřiště, dal by touchdown a rázem by jsme byli na koni. Ale takhle? Takhle ne. No, takhle jsou oni zase. Ježiši. Takhle jsou tam zase oni se posunuli, no to je prostě změna hry, ale v tom je to pěkný, i když chápu, že byste určitě chtěli, aby taky tady bylo vidět nějaký vyhrávání. Tam je nějaký jedním tím tlačítkem se dá vybrat, jakože mu útočím na ten balon, ale já teda většinou používám jenom to Ačko, jako ono, když ho tam navedu a myslím, že Ačko, tak ho tam jakoby, to je to složení právě. A tady dobře mu lehnul pod nohy teda, vidím, že mu zůstala v koleni ta noha. No! Ne, to vypadá špatně, dobrý. Vystečili ho ven a takže budou kopat, protože asi, no i když nemusí, protože teďka vlastně je třetí čtvrtina konec, takže oni můžou pokračovat, nechat uběhnout tu, což se teďka právě stalo a budou pokračovat odsaď. 4 pokusy na překonání 10 jardů, 26 jardů od naší endzóny a pokud se nestane něco závratního, tak vypadá, že je tam asi skoro, což bude blbý. No, tak to vypadá, že se fakt asi bylo fakt skorovat. Tam to už si proto tam dojdou i po 4. Proto je to tady na rán, 33 tam se bude snažit proběhnout. Ne, hele, tyjo, taky hop. Dobrý, tak jsme to ještě odvrátili na chviličku. Šoupnutý, ne, tak ne asi. I když jo, udělal kroky pár dozadu, musí se posunout kousek. 10 jardů. Jo, 10 jardů, tak předtím byly tak 2. Dobrý.
jenže je to celkem úplně jedno. Třetí a gol. This game is close. They make a stop here. That is big time for their football team. This will be the 11th play of the drive. Asi to potutně. Ne, nebudu sečkovat ještě. Ještě jsme to nedohráli. Vyběh mimo, zastavený čas. Čtvrtý a gol, tak asi budou kopat, ne? Jo, asi jo. I když můžu ho nezahrát nějaký fake. Teď je jedno, čas neběží. Takže co bychom museli udělat? Ani touchdown a ještě za dva. To by nestačilo, to by bylo jenom za 8. The Patriots prepared to return the kick. No. No tam ustřelili. Amendola. Jako některý ty hity, teda to je dost takový jako vražedný, až. Hoping to avoid the sack for a third time. First down at the 23. 10 yardů jsme získali. Jedem. Zase jo, dobře, tak zkusím další den. Tak tady ho ale asi zastaví. No. Dobrý, získal tam pár yardů. Šup. Tak chci urychlit, protože ten hlavní čas tam běží. Tak tam se najednou vodníkať vynořil a sestřel ho. Hustě teda. Ale my jsme se posunuli, to je důležitý. Nenám tam dva Bradyho, jo? Najednou. We're back. Only 2 minutes remain in this one. First down. Let's see what they come up with. Svítil Brady, ale Brady tam není. Williams moved away from the tight end position to now a receiver in the slot. First down and 10. No. Tak úplně zase jako, no, ne, prostě moje blbost, protože hraju jak ponocnej. Zase interception. Chtěl jsem nějaký dlouhý hod. Nevyšlo to. A blbý je, že mě nejde ani to posunování po těch krátkých vzdálenostech. Tak jestli budete koukat, já doufám, že někdo bude koukat na ten YouTube záznam, tak určitě dejte do komentů vědět, co byste třeba chtěli. Jestli máte nějaký nápad na něco jiného, co hrát, já bych to chtěl nicméně tu sezonu dohrát nějakým způsobem, ať už vypadneme nebo postoupíme do playoff. Ale i tak, co by vás třeba zajímalo, nebo co byste chtěli vidět, pokud to budu mít, tak třeba udělám na vaší žádost nějaký stream nebo záznam, nevím, nápadů. Se nebráním. A jak říkám, vždycky, ať už je to pozitivní nebo negativní ohlas, aspoň budu vědět, že na to někdo kouká, nebo že na to koukáte. Že to si tady nehraju jen tak do kapsy. Když teď to zase vypadá, že jsme to projeli. Jo. Aha, tak to se úplně nestihl. No nicméně, mám takový pocit, že zbývalo tolik času, kolik by uběhl, když oni by nehráli. A já jsem to nezastavil, odkud jsem to dal. Trošku, teď jsem se zamyslel, trošku mi to uteklo, ale bohužel prohráli jsme 0-9. Takže ta přípravná část je za náma. Dneska jsme to stihli docela rychle odehrát.
Takže to bude, asi ten záznam bude něco kratší, tak se mrknem. Jak to tam vypadá na ty další, na ten další zápas. A prakticky první týden té hlavní sezóny. No, 100 XP za to, že jsem jednou vyhrál. To je drága. Tak. Radši ani nechci vědět, jestli tam nejsou nějaký zprávy o tom, že no jinak tady vlastně dá se to ještě spravovat jakoby dál. Každý je, že musím vlastně z té soupisky vyřadit nějaký hráče. Jak jsem říkal už předtím, mě se na to jako moc nechce se do toho hrabat, tak doufám, že to tam funguje ta automatika. Tak, ready to events, ano, jsme ready to events. A teď by mělo být už regular season week 1. Co nás, kdo nás? Season 2014, dobře, trošku zpoždění roční, nevadí, week 1. První týden budeme hrát proti Miami Dolphins. Začínáme skóre 0-0-0, jinak jsme měli skóre 1-3-0, takže jedna výhra, tři prohry, žádná remíza. Ano, i remíza může být. A Miami Dolphins, tak uvidíme. Doufám, že nás delfíni moc nevymáchají. Obrům z New Yorku, Giants se to celkem zase povedlo teďka 0-9, i když tam byly, i když to byly samý field goalový, žádný touchdown. A uvidím, jak bude teďka ohlas na tenhle záznam. Případně bych zkusil tu regular season upravit na kratší čas, aby ten záznam vždycky nebyl tak dlouhý. Já díky všem, kteří jste přišli, že jste se koukali. Těm, co budou koukat na YouTube ze záznamu, tak přeju hezkou zábavu. Dejte follow na Twitchi, určitě budu rád za to. Subscribe na YouTube, ať vidíte nový videjka, který tam budu přidávat. A budu rád za like, i ten dislike, jak už jsem několikrát opakoval. A ještě líp třeba komenty, do nějaký diskuze se s váma rád určitě zapojím. Na Facebooku CZ3BoyGaming můžete tam taky zabrousit, zatím tam přidávám jenom odkazy na stream a nebo na YouTube videa. Tak díky za sledování a mějte se fajn. Čau.